Zaspíváme medvědů, dobrou noc vyšel mi, nechrápejte velmi, nebo si zbožíte dům. Takže pomalinku a jistě se nám sportovní areál zaplňuje, takže bych chtěl ještě jednou všechny účastníky dnešního sportovního odpoledne přivítat a ať se jim tady daří a líbí. Chtěla bych jednou
Vlčská zahrada je jen chabá náhrada. V pralese skotačit, tu chuť nelze potlačit. Když nás souše douší, a kusanek nohu schovej do brnu.